Ты езды. Ospita, però non è cosa mai Já jsem na něho taky vůbec. Jirka Černý, jak se cítíte? Čisté konto? Co na to říkáte? Po prvním poločasu samozřejmě. Ještě před námi je druhá půle a porazíme Hradec. Tak hodně štěstí. A když to vydržíš až do večera, nepapat. Tak uvidíš zlatý prasátko. Musíš vydržet a budou i zuby. Ne, ne, já nemusím. Já už ho vidím. Začíná. Čekala jsem to. Míro, já jsem to čekala. Co? Taťka, no nebudu to hrotit. A pak. Tohle před mě učíme, malý. Když to hrotěj. Kukně, jak už je vytočil. Až to mě baví.